Kurva, jsem zapomněl. Ano, přesně tak. Špatný rybářský den je vždy lepší než dobrý den v práci. Tak to bude určitě pravda. Nazdar. Nazdar. Derek, tady je svůj. Andulka je vzhůru, koukám. Co? Andulka je vzhůru. To není Andulka, to je Korela. To je jedno. Rouzek obecný. Ty vole, já chci tu žabinu. Já chci žábu. Už jsi se vzadu? Jo. My jsme u toho. A ten, u obchodu. A, jo. Tebe jsem viděla a teďka tyho, to je. Hazard, jak to jde? Proti se obecně. Jo, je tady, hele. Jak utíká, vole. Já tam mám prutý, nahoře nemusím. Co? Musím už. Nahoře neprutý, určitě to tam rve na celou okolí. A ty jsi neviděl teď o barvách? Jo. No, už jsem tady, už to beru. Mně chybí už jenom ta žába a ta šipka chyt. Tak, jsem zpět a Droidka zašel, jo? Jo, viděla jsem Droidka, Droidek viděl Boba Dána. Jo, tak to ty rodiče rychle odpálil. Kafe, jo, nazdar. Ty máš rodiče někde blízko, ne, baráku? Jo. Proto to je takhle brzo bylo spálo. Nic musím na mě hrát. Večer jdu, ale zase toho prej. Do práce. Tak už jsem udělala všechny úkoly, co jsem mohla. Hele, mi se přetrhl vlasec. Asi.
nebo něco. Hlavně se tady ukázali nový úkoly, vole. To je. Já nemám, aha, já nemám návnadu. Já nemám chleba, jo, dobře. Dobře, dobře, nemám chleba. Prej. Tam ty vole, mám vlastně to asi v prdeli. Protože nemám to, a já nemám chleba, mě došel chleba. Zkusíme. Musíš koupit. No, já si udělám dvě malý rybičky. No jo, kdo tady je, krikrina. Kde máš do Vyťasa? Ten šel se dozadu. Jo, ten už upaloval, jo, aha, aha, aha. Ten upaloval dozadu. Já chci tu žabinu, ty vole, ta žaba. Mně chybí už jenom žába a ta štika. A zdár. Jak to tu jde? Počkej. Ty vole, já už jsem zase nahodila, můžu... No jo, tady tě asi tady, vole. Čo sednáčka. Ty vole, kurva. Kasol to zase, vole. Okupování, vole, rybníka Řáhoce. Ale už to udělají dobře, že aspoň jdou vidět, víš ty... A to až teď říkal Martina, že to, no. Jsme to koupili v pravou do chvíli, Kristi. No. To huši mě chybí včera. Už mi to tvrdí, jednička. To štika, malá rybička, ty vole. Tady je to závažné. To nepočuji, to musím mít, jo. To je necháme, ten druhý. Jo. Já jdu zkusit tu. Na dvojku. Na dvojku. A jdem chytat štiku schválně. Já návnadu malou rybku, jo? Tam musíš mít právě ten, co jsi dal na tu třetí, tu... Pružinu. Tu pružinu. Hele, cenek malý, já jsem splnil a už mám jenom jeden úkol, aha. No já už nemám žádný, ale mě se tady ukázali další úkoly. Jo, jo. Takže klubovku máme hotovou. No taky mám všechno. Já mám teďka daných 705, no. A už jsme sedmičky, ty... jsme se vytáhli. Počítce je obecná. Naseknutou na to štiku. Já budu dvě mychy, abych mohla pak na to Německo. Víš? Nevím. No s tý mapy ne, jak musíš mít všechny... No. Tady, tak mě chybí akorát štika. A chybí mi ta žáva. Já mám všechny. Jo. Já nemám. A ty už máš pisko řepruhovaný, jo? Jo. A co to chytlo? Ty varu, já nevím. Do večer. Pisko řepruhovaný, to pisko.
Ty vole, na červa myslím, že jsem... Ne na červa, na tu... Jo, na červa. A to schytala tady, že? To schytala včera tady, jo, že? Jo, to jsem chytala tady. Hmm. Ale chytala jsem ho, myslím, že i... Přesně, kde jsem jako chytla prvního. Vím, že jsem chytala na tu glyceru něco, tak jsem ho... No, Jurko chytil skoka na zelenýho, jak taky ty vole. I toho nejmenšího doby chytla. Štěka se vlastně chytá večer, vy? No, nevím. Droidku. To... Na štěku se chodí na večer, ne? Tak to nevím, a tuším vůbec. Já myslím, že jo. Mě taky že všechny by. Úhoř a štěky se chytají na večer. Já říkal, že to chce všechny ryby tady z té mapy a potom i na další, jo, když se tam. Aby byly lepší úkoly, že? Jak psali všichni, ne? Vlastně. Já hned přijdu. Už mi to bude cinkat, bude cinkat. Tak, co zrotil ten doma, takže to má určitě zaplý. Jo, jdeme tam, mrknou na něj. Pri nás včera sledoval ten A1, ne, že se prý pobavil, jak se vyně auto. Ty hlody, co jsme tam prý valili, no. No, tak... A jo, už mi to cinká. Ty vole. Či já peču řízky, ne, víš?
jsem zvědavá, co chytím na... Ty klávo, ona mi vytočila. Ty vole. Ta ryba. Tak bude to něco těžkýho, ale... Jo, tady je štika, že? Od 1,672 kg do 17 kg. Prázdná karta dvakrát, no tak jako to musí přijít na to, jak se ho chytá ty štiky. Uvedl. Na rybičku. Ale nevím, jestli to když se chytá večer nebo kdy jako. A tady okom říční. No, perlin ostro zbytý od 223. Bravo, kam... Krubové zásobování. Tyhle, já jí mám, já jí mám. Já tu štiku mám, kdo 34. Jo? Jo. Počkej, a kde jsi na mapě teď přesně? Vedle tebe. To jsi to chytila, jo, tu štiku? Jo. A ještě potřebuju toho skoka na zelený. Na tu malou rybu, jo? A dal jsi to tam jo, ten s tou pružinou. Rybičku, jo, s tou pružinou a hodila jsem... Tak už potřebuji akorát krát, ty vole. Tak já to tam taky mrzknu, ať ho objevím už a bude klid. Mm-hmm. Já to položím a dopadu se řízky, hned jsem to. Tak ona to říkala tak, malá ryba, že? Rybka, jo? Mhm. Mm. Tak bacha, už mi bude trojka a mám tam malou rybku, jo? Tak, schválně, pojďme. Thank you.
Ty vole, už mi zase jede. Okoun říční, aha. Ty chytil okouna, jo? Na tu... Na tu rybku, no. Já karase stříbrný, stříbrný. Potřebuji tu žabku, abych mohla do další mapy. Můžeš já jít teďka. Co? Do další mapy. No to já vím, ale... Ale já chci objevit všechny, víš, co tady jsou. Jo. Víš? Já jo. No. Já už jsem tam byl. Ty už jsi byl na Německu. Jasné. Ty, to má 17, že? On tam má, no, myslím, až pouka. On má pak už Ukrajinu od 18. Potom myslím Ukrajina Dněpr. On tam má, myslím, aj že může Česko, tam co si je. Česká republika, nějaký rybník, vole. Karas. Berlín, 230, to nepočítá. Tak. Kurva, co já jsem tam zase blbě přepnul do píči. A Marťas. Marťas došel. Já, už vás slyším. Čau, pán. Čau, pánové a dámo. Čau. No, čau. Ty vole, tak už se tam budeme vidět. A už se vidíte normálně, jo? Jo. A potom já se neviděl, nebo Kristi mě neviděla a já ju, jo? A vidíte jenom stíny postav, jako jo? Jsou tmavý. Ale ne, myslím, jestli vidíte i lidi bez klubu, nebo jenom ty, co jsou v klubu. Já si myslím, že vidíme jenom ty, co máme v přátelích. Co máš v přátelích. Přátelích, jo, tak tím pádem já bych tě vidět neměl. Počkej, vlastně už jo, já už jsem si tě přidal. Jo. No, protože tady je milion lidí a nikoho tady si ho ne... Ty přátelé jsou tam totiž docela omezený, jako jo. Protože já jsem včera zjišťoval, proč mi nešla Kristy a ty přidat do přátel v tom. Rybách. No a já jsem měl plný seznam už. No, to tam má nějak omezený. Takže jsem musel pár lidí vyházet, abych vůbec vás tam dostal, ty vole. Nevím, zatím jako přátelé, že? Protože to by asi tady bylo obsypané celý rybník, že by člověk ani neviděl. No my se... Čau. My se původně totiž požadovali, aby byli vidět třeba jenom lidi z klubu. No. Jo, protože nás je v klubu málo, že jo? Třeba nám by to bylo jedno, nás je tam přece asi 16. Já jsem tam takový nějaký vyházel. Ale... Reálně to hrajem 4 lidi, jako takže... A to je dobrá, zase fičurka. Marťas, už mi chybí jenom žába. Ale nevím, já jsem se té hry Kutičko, bál a... Vypadáváš, prosím tě. Jo, ona vypadává furt, no. Ty vole, co já tu mám, že... Nevím. Máš blbě sestavený mikrofon, nebo nastavený mikrofon, protože on začne brzo reagovat a pozdě reagovat a brzo se vypne. To znamená, že tam máš v Discordu jenom blbě nastavenou citlivost mikrofonu. Nic jinýho. Já s tím bojuju právě na nutě. Ale co jsem chtěla, mám už i štiku. No. Chybí mi už jenom žabička. No vidíš to. No ale já nevím, kde tu žabičku mám. Hele, tu žabičku u toho, já ti ukážu kde, prosím tě, já tam budu teďko na chvilku. A pokud nás, nebo pokud my ti neuvidíme, nebo ty nás, tak stačí potom zase odhlobnout, ale úplně ze hry a najet znova, protože já jsem to zkoušel jenom do menu a pořád mě neviděla, jo? Tak jsem proto zhodil a znova nahodil, pokud už to bylo dobrý.
A on si myslím, že to, on to bude upravovat, protože v noci byla zase aktualizace. No právě no. A já jsem to pak zkoušel, no, jenže už víš co, jako kdo to hraje ve tři ráno, jo. My jsme do půl jedný hráli, ty včera, ty vole. Já jsem koukal, druhý tak to vypínal, kolik jsi to vypínal, kolem půl noci? Půl jedný. No. A já se to vypínal, myslím, až ve čtvrt na dvě, vole, tak. Bál jsem se té hry, Martias, já a rybaření nejde dohromady, ale jako je to dobrá pičovina. Když jsi ti tam vysvětoval na píčoviny, akorát, že já jsem neměl čas... To je no. Psát. Hlavně, že to chytám. A už jedu. To se týká háčků a takový, co ti tam říkala, že na jedničku se chytá sumec, tak to není pravda. Jo. Počkej, na jedničku jsem chytala sumce, ale jako... No jasně, ale to chytáš tady na rybníku, kde má ty vole maximálně 17 kilo. Ale až přijedeš do Itálie, kde má 80 kilo, tak na jedničku ho nevytáhneš. No tak to mi je... Tam už si musíš dát 4 háček, 5 háček, ty vole. Já science fiction Itálie, ty vole, my jsme rádi, vole, tady z Bavorova, vole. A... Já nevím, to byl příklad, tak kde je dál ještě? Francie je pro vás nejblíž asi. Ne, Česku je sumec, ale tam taky nemá moc. Ale říkám, já jsem myslel jako tady na tým. Ale baví mě to, dobrý je to, no. Já nemyslel jako na jiný, jo. Jako bál jsem se toho, ale a pak mě to baví. Je u toho prdel, no. A tohle všechny, co jsou na mapě nebo jenom kam? To je tvrdlíká, nevím co. Víš co, já jsem vysvětloval jenom, že jsem to chytila já na jedný, tadyhle na té mapě, já nevěděla. Jo. Ale tak jako víš co, učíte se toho a to, jako já jsem koukal, že on vám tam hodně psal, a vysvětloval i ten, takže jako tady je strašně moc lidí, kteří vám můžou poradit, akorát, že u mě je problém to, že já to neumím vysvětlit, jo. Já se to umím naučit, všechno, ale prostě já to neumím naučit nikoho jinýho. Mě věc teď pomáhal ten AI, protože na něj koukám. Jo, AI, no. Já jsem na něj ráno ve 4 koukal a říká, ty vole, to bylo dobrý. Já říkám, to byla komedie, co, ty vole. Pojedu a ten AI, já říkám, no ten je dobrý komediant, ty vole. Já, ty vole. Čím nemám prut, ty vole, hej. Já ho mám vlastně na zemi. On právě říkal, že se strašně nasmál jenom kvůli... Že lámeš prut, ne, ty vole. Že to máš jako... Jak se tam říkal, ty vole, že to máš jak břízu nebo co, že se to zlomí jak klad, ty vole. Nebo něco takovýho. Aha, tady asi nikoho neuvidím. V Iránu asi z vás nikdo není, co? Kde? V Iránu. No, Piránu ne, no. A Arabové. Kde jste? My jsme na tý první jako na Bělorusku, jo. Ty vole, že vás tam baví, ty vole, já už by byl pryč, ty vole. Já bych si k sebe udělal všechny ryby objevit. My si chcem objevit, no. A já mě už jí teda... Nespěcháme. Jenom ta žabička, no. A já ti teďka ukážu, kde je. Jestli mě uvidíš. Jo, vidím vás! A vidíš, Kristy. Mě to tady okupuje, vole, u karavanu. Ahoj! No najtár! No, vidíš to. Ale Kristínko, zkus to hodit sem tady do těch leknínů. Vem si prut na... Čau. Druhý čas taky, vole. A je zabiju. Čtyři lidi, vole. A dej si, vem si... Prut na spávek, nastav si tam 30 loupku. Počkej, na spávek, jo. 30 loupku. Tu loupku si nastavíš R-kem. Podrž R-ko a kolečko myši. A vy se tam uklidíte, nebo vás tam srovná! No? Tam ještě jeden ten řízek. Jo, vytrž. Počkej,
Počkej, Martine, já udělám jenom... Mistře, trojdi! Díky. Ale je vidět, že asi buď jenom lidi z přátel, a nebo jenom lidi z klubu. To se mi to začalo kousat. Ty máš puštěný stream, trojku? Jo, mám. Jo. Jo, prosím tě, přidal jsem ti tam trojka, jo? Když jak jste jí byla přihlášená, tak jsem na ní koukal. Koho jsi mi tam přidal? Trojka. To viděli síla. No, škube se ti to pěkně teda, jako, ale to musím říct. Jako. Ale jako já mám problémy na noťasu taky už. Jo, s tou hrou. A kolikrát ty vole, jako tam, já jak jsem byl v tom, jak jsem byl včera v tom Iránu, na těch zadátech ty vole, tak se to škubalo jako kráva teda. Ale ty máš zase 16 giga ramku, takže tebe by to mělo, já nevím. Ty vole, a jak vysílá, jo, to je blázen, ty vole. To bude v Norsku. Tady jsi zase vlastně ty připojená, že jo? Nikoho jiného nevidím, kolik je tady lidí na té mapě? 42, ne? Nějak na mapě nejsou. Co to vidět na mapě? Doufám, že udělá potom i to, aby byly vidět pruty a takový, no. Snad to jo. Já to už tady nerozchodím na času potom vůbec, ty. Tak jo, běhnu rybníky, si uvidím jako jiný, no. Tak. Já mám přitom i papu. Takže na to splávkový, jo? Co říkal? Na splávkovej, dej si tam nulu háček. Jo, nulu háček. Jo, mám nulu háček, glyceru tam mám nahozenou. Jo, ty vole, teď jsem tady viděl nějakýho rusáka, ty vole. Jsem odešel, ty vole, a ty jo, se stal rusák. Já tě, rusák, ty vole, hej.
No přiš, učím se k tobě, ty vole, a byl jsi rusák, ty vole. Kde je, vole? Hodíme ho tam do té vody, ty vole. Tím Rkem na kolik? Rko, stáhni to úplně na 30. Na 30 hloubku a dej tam... Čekaj, na co mě tady tahy nejvíc ty žáby. No, zkus glyceru, zkus mouchu. Ovádu vězí to asi mít nebudeš. Já nemám mouchu, ty vole, já mám jenom tu glyceru. A ti pošlu. Vydrž. Jo, počkej, nepošlu, ty vole, mouka se kupuje. Počkej, já to vyzkoušel, já myslím, že to nepůjde. To nepůjde, nepůjde. Jež tam dozadu k těm kravám, ty vole, tam je mouchu, dobe. Obecný, no. Oni nejdou poslat. Ale tady by si měl normálně koupit, tady myslím, že je v obchodě moucha. Já se koupím. Jo, není. Není, není! No, bohužel nejde. No, tak musíš na glyceru. To tam nejde poslat, no. Bohužel. Mm-hmm. Ale a buď je to, buď chytat tady, a ne. Po... Prostě musíš chytat tam, kde jsou lekníny. Jo, to vyzkoušet. A hlavně, no zkus to teďkom, protože žába nebere celou denně. Žába bere kránu a večer. Aha. Jo, takže bacha, bacha na to. Já si myslím, že ona chytí i tady, ale to zkusím. Já vím, že Lapí chytil tady, no. Ona ta žába je taková debilní. Já už chytla všechny, víš, jak já tady chytla i štiku. Chodila jsem nám na s rybičkou, šla jsem dělat řízky, když jsem přišla, tak už na háčku. Je ty on. Už jsme vám tam hodili i z dneska. No, mi chybí akorát ten skupán zelený. Tady je moucha, glycerán, ovád hovězí. Co ještě mám drobný? Drojček se odpojil, já jsem se připojil. Jo. Je to. Jak se mi to sekalo? Mhm.
si dřevu, no. No jsem mezi tím napadám, než mi něco skočí na hamnaru. Mám 14 ukončených úkolů. Třeba na splávek mám už méně než na lehko. A už jdu jenom na těžko. Sedm lidí už je offline. Teda online. Od nás. Rozstříbřitý, jasný. No. Tak. Čo došlo mi kafe, vole? Budu musí dát kafe, než mi to začne cucit. Ne, nemám. Furt nic, ty vado. Co si děláš, protože to nahodím a hned mám v rutě? Plotice. Co ty ještě nemáš tu štiku, Martě, ty udělal? Co to je? Ale, to je jednička, vole, zas. Ne? Jo, už táhám hrnec, vole, vejš. Ale nemáš ještě tu štiku? Ty vole, už mám ale nahozený, neboj. Mhm. Ale malou rybku, vole, uvidíme. To by chybí celou štika a sumec, ne? Štika, sumec a... Jo, a ten piškus malej, vole. Jmenuji. Jo, ten piskoš. Ten piskoš prohovaný, jo.
No, ještě by už jenom ten žápan. No, nechybí. Jo, pisko spruhovaný. Tumec velký a lín obecný ještě. Ty vole, až čeká, a kde je ten lín? Chléb. Jo, to jsou ty ocásky raku. No, tak to jsem píti. Ne, jsi zlali na chleba. No, on jde i na chleba, vidím, že tady jeden má to na chleba, no. Ale já ho chytla tam vzadu, jak jsme ho chytli. Já jsem byl předtím, jo? Mhm. A už pohoda, už jenom ještě dáme. Já už mám jenom to, že... Přes týden to dám, abych příští víkend byl v Německo. S uzavřením Běloruska, kde tam mám všechno. A hrousek obecný, ty vole, tak tebe jsem chtěl fakt. Tak do konzervy s tebou. A já jsem si to taky myslel, že to... A jak to vypadá, kolik je? Půl jedný, já jdu asi na sedmu. To je chytám, vole, dobrý tři hodiny. No, tak od půl desátý. No, hele, zase nepřeháníte ty vole, já a ryby. Nic, malíme ruky. Krát stříbrný, výborně. Pak zase večer jedničku sklidím. Vojka? Já už večer nebudu. Jdem na sedmičku. Já jdu na sedmičku, no. Já už tady sedím u toho 3 hodiny zase. Ty vole. Jsi magor, ty vole. No a je. Ty klasu se za tu fotinu, to já rád nebudu. Ty vole, dívej. Mám už nachlazený ledviny z té vody. Tu na sedmičku, už je tam teď prestartu. Půl jedný. To je stříbrný, výborně. Další probalíme. A tady ta trojka, vole, to je nějaká divná. To je malá ryba, vole, a vodník. No, vidíš to. Jsem poprvé dřív než. Vím, že já jsem si taky dělal jedla, že jsem dělal tátovi, dělal jsem brav. Se dostal jako první. Tak půjdeme na ten, jo. A potřebuju tady ještě čapnout tak... Tu... No. Tu žabinu. A jdem nahozený. Zkoušej, no. Tak hele, já musím ještě pracovní stůl, co tam máme. Ivana Nada. Obecně vlastně. Kousky ryb, tu. Bych mohl taky někdy okuštovat co na ty kousky ryb chytáš, tuhle. Tady. Prodat vše, 518 už mám. A co jsem to chtěl, haló. Jo, můžu se podívat. Ne. A přes. Aukce. Rybka divána na 15, pičo za kutio. Třeba na koho mám koukat, na Droidka nebo na A? Droidka, vole. No, je tady 11 hodin. Jaký den? 218. 6. Je po návalu.
Třeba 210 a 217. Jo, jestli to počítám dobře. A, dobře. To ty vole, já už mám cení, velikost, háčky, mám to kousky ryb, ale už mám 150 kusů, jo. Tak. Tady jsme jak na tom, level, mám budu mezi půl až čtvrtě, sedmička. Mně chybí čtvrtka na osmičku. Jdu do toho. Do Windows. Tyve, já už mám zase aktualizovat, jo. Lechman, Oldman. A vždycky, když vylezeš z toho Fisheru, tak se to aktualizuje, nebo co? A dá se to na server, ne? Aha, takhle se to na server. Nebo desílo. Tak. Windows. Halo, tak, dobře. Teď Windows, nastavení, český jazyk, oblast, Čekyče, Česko, a palba. Taky hledám. Sedmička. Tak dopadne se mnou do spáleného města. No, tak jako sebevrach nejsem, díky. Danke, ale sebevrach nejsem. Drojtek, to je také sebevrach. Ten tam jezdí i v noci. Jo, ten chodí i v noci, no. To je blázen. Já v noci nevylezu ani tady přes barák, ty vole. A on v noci, vole, a ve Westlandu. Jako to chceš? To je bombardák. No. A lovil ptáky, vole. No. Já? Ne. Já ne. Oni mě? Ne, oni tebe. Tak, teďka. To si poslal. Pět lidí. Šest, sedm. To je v pořádku. Tak se mi to líbí. Ano, Dvojtek dodržuje pravidlo. Yeah.
Tak, se tady taky. Aha. Já si ještě musím na těch hrybách to tam nastrčit, abych tam měl, víš, přátelé, kdy mluvím a toto, přes ten Discord. Kurně, nevím, kde se tam zaklapovává. To tady máš zoukuli. Jenom trojkový, jo. Dobře. Ano, už beru party. Tak. Tak, co tady máme? Toto nic. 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 No, tady jsme chtěli ještě... Co jsem to chtěl? Think you can help me with a problem? Godspeed. Je tady někdo se mnou? Jo, můžu. A nejsem ve Westlandu, jo? Možná by ne. Pár krát. Je to trojka, to bude rychlý. Hajzlo jeden. Vůbec nebyl slyšet ten krypotý. Tak ten už si to sere někde poměstil. Takže, a ty Matias, Drojtek. Aha, tak Drojtek, jo. Pěkně! Ty vole, jak jste se tady na mě vyhrnuli, kurva! Dělal jsi ten úkol? Jo, mám.
Baka, tady bude hned pes, jo. On teda ještě tady leží ten mrtvej, co jsem ho zabil předtím, jo. A tady přijdu. To už nedá moje kurva. Jak to rozebírá hned, ty vole. Já budu se ještě odskočit, hodit bobek. Ty vole. Jak to tady vypadá, jo, benzín. Zapneme kioše. To dělá to. A já tady. Benzín, víš, do těch generátorů. Ale tam je 1000 a je tam 924 a 970, takže to je v pohodě. Skočím hodit bobek. Tak pojďte, tak vylezte. Děkuju. Jo, on už je mrtvej. Víš. Jo, tamhle ty vole. Lení. A ještě bych mohl rychle využít to, když je tady teď krispy. Je tam dát ty sklaky. Ježišmarja, kam lezeš? Thank you.
to what you've been doing. Jakou stranu to děláš, je tamhle na to, jo? Mhm. Ty vole, to jsem zase chtěl zrovna. Už běží, jo. Chceš pomoct nahoru? A já jsem u těch turek. Dobrý, já byl za tou turetou, víš, abych byl jištěnej. Meds, congratulations. Boots, I can make my payment to the Duke now. Feeling better. I need someone who's willing to and I'll have a nice reward for you. Remember me if you need medical supplies. Huh? Jo, když jsem tam byl. Skvěroza. Thanks for the business. We're open from dawn to dusk, since, you know, we don't have clocks.
Benzín je doplněnej. Já to nevím. Aha. Ty vole. Tak. To je ten samý úkol, ne? Ty vole. Ne, ne. Ne. A opět se straně, ulice. Tak, a je to Kristý. Zase opět, no. Opět, dva, jo. 4, 5, jo, 5. Ještě se musím tam podívat. Počkej, a to potom půjde takhle ještě rovně kolem, jo? Aha, budu tam znova, jo? Jo, jo. Já se tam budu ještě podívat, počkej. Ty vole, jak to mám být? Tak. Jo, tady máme ty svoji udělání, dobrý. Tak, 2, 3, 4, 5. Dobrý, no, opět. Ty pičo, to budou zahrady jak kráva, vole, když to bude celý dokola. To bude Rošambo. Ne? Jak se lezo dovnitř? Tak. Ani se nevidím nikde. Tady hledáme klá. Ale odemčeno. A, pojď. Není! Přišel o hlavu, chudák. Lav. Bůhled. Lok. 50. Je to nejmenšího. Ten písek bych to mohl hodit. Ne, já tady nemám bloky, jo, kam se mi dala. Bloky jsou nahoře. To jsem viděl. Já jsem si tam asi cvrnul klavíšek. Jak jsem uklízel, jak jsem si... Tady jich bylo přes 200, jo. To jsem pak 50 dělal a bylo tady jak smě. Máme toto. Hele. Hele. Ty vole, já mám tady hned kufr, ty vole. Typy 500. Dobrý. Kolik máme? Dva, to Kristý mám u sebe Auger, to je třetí. Uděláš pětkový, že? Augery. Jo. Chce udělat už kolik přesně. Ty máš u sebe, ještě jeden Auger udělej. Tady chybí. Jeden Auger ještě a dvě motorové pily. Jo. Motorovou pilu u sebe teda nemám jako, a ty jsem tam dala. Já vím, ale chybí tam dvě, víš. Řidítka mi udělej. Jo, řidítka, aha, a to je? Jedno řidítka potřebuju. Minibike, a 500 stylů. Počkej, jestli jmenuju ty řidítka, kurva. Rade. Jo, bike jenom. Big bicycle hunt bumps. Vy nedělej. Takže je to hotový. Ty jsou jo, udělaný. Ten bicykl. Dáme jich 5, vole, to jistotu, vole.
Letr. Jo, už nemusíme brát ani kůži. To máme full. Kůži nebrat. Kůži já už vyhazuju dávno. No. Tak kůže tam bylo už předtím, když jsem koukal já, tak tam bylo tři prdele. Trubky, ty se můžou prodávat. Ty se já i vykraftil, ty tační trubky tahat. Já jich udělám 5, jo? Těch řídítek. Na to řídítko. Na Auger a to. Ti jde tady chybí do zásoby. Kolik mám udělat jeden auger, lidi chtěli jít těžit, tak aby se nehádali o augery, co? Jeden auger potřebuji. Jo, jeden auger a dá ho semka vedle ty augery, protože ty máš jeden, takže to je jako 4 kusy a dvě pily. If you finish two more jobs this week, I will give you employee of the month. Ale na motorový vrták. No, to je auger, no. To brzo, jo. Tak jeden auger dělám. A teď ty motorový pily byly, jak se jmenovaly ty? Co a dvojitý byl. A ty chceš dva, jo? No, dvě. Nemáme forgety. Já nemám co vyhodit, ty vole. Forgetový stíle nemám. Ne? Máme 14 jenom. Aha. A potřebuji 30 na jednu. Ty vole! Tak to musíš počkat. Tak na to kašlej, už je zatím to, co jde. Počkej. A ještě něco jsem našla, dobrý. Jednu možná, jo, ještě jednu udělám. Já jenom to, co jde, jo, to... Ale vy už umíte ty tlumiče? Jo, kdo si to umí? Já ne. Drojtek. To je super, že? Silem. Jo, umí. Vypadáváš, Drojtku? Co jsi říkal teďko? Že to umí. Že už to umím. Jo. Udělej mi prosím tě potom dva. Stay safe out there. Sakra dva forged steely. Tlumičety já jsem zatím vůbec nenašel. Jeden je v bedně, takže stačí, když ti udělá jeden. Jeden je tady dole, bejste v bedně. Jak jsou jo, jeden tam je, jo. No. Tak já se potom vemu, já teďko... Jo, tě nasdílím ten úkol. Thanks for letting me take care of you. Dvě ty motorový pily se taky dělají. Počkej, tak já se přidám k vám a já ti ho přivezu. Ten. Jo? Ten jeden ti přivezu a... To je trojkovej úkol, to bude rychlý. Teď jsme tam byli, jedno jsme tam byli trojku 3 minuty, 4 minuty. Tady udělal něco, takže Kristi si může tady klidně dělat, jestli chce. A on se hlavně blíží večer, takže s těm si myslím tak maximálně ještě jeden úkol potom. Já ti vezu ten jeden tlumič, takže si ho můžeš hnedka dát. Knihovna, super. Jdu ty rád? Knihovna je dobrá. Jo, dávám tam sprint, takže tam budu hned. To zatím projděte, jestli tam ještě něco je. Ať vyberete plánky. Ty si jako myslíš, že dojde, kde to nechá projít? Ten sem vlítne. Ty vole, a je to. Jsem dělal já taky no, včera. Já bych mu to čistil, ale on už mi třikrát zachránil život, ty vole. Vždycky ty kurvy. O, děkuji. Prčí. Se může prodat, panek.
Víš, kde se možná dá lutnout tady pumpovačka? Jak takhle projíždíš město, tam jsou někdy baráky a je tam nápis Messiaš Shotgun. To je přímo prodejna jako jo pro brokrovince. Takže tam by se mohl trhnout plánek, anebo rovnou už pumpovačka celá. Jsem tu. Marťas, jo, tady máš ten tlumíč. Šup, zem. Haló, haló. Na zemi. Tak. Já žeru. Co ty ještě faluješ, aha. Hele, popelnice. Berem. Aha. To je Rad Remover mod. Rad Remover mod je pecka. To je, že to je silný proti těm zeleným, když to máš nasazený. Mě moc nepřipomíná, že připadá, že to bylo silný, tak to sundám. No je to. Je pak silnější. Tady projdu ten venek. Co tady je? Ještě jeden, tak chcípl. Já budu moc kluci přijmout, tak řekněte. No, ještě. Tady zkoumáme. Nechcem. To nechcem, toto nechcem. Pa. Nechcem. Krupky, ale nechcem. No já bych to viděl, zvenku je to projitý, takže jak? Co to je? To je dojku. Můžeme jet. A už to jede, jo? Já to teda zase obejdu. Obejde se mi zase plnásej zásobník, píči! Teda mi to dneska ne, ty. Těch rypů prý rozhozený prstoklad já třeba mám, jo? To je, úplně prdery, vole. Já ještě chytám ryby, ty vole. Já ještě chytám ryby. Tady je to, no není. Není. Dobrý. Jaká zelená paní? No. Závisí se zelená, jo? Asi jo. Tak. Kristi mohla chodit s náma, vole. Vyjela s levelem nahoru, jak... Taky. Nevím, proč je to. Tak, venek je poklizenej. Kolem. Tak. Projdeme. Empty to ne. Aha. Mm.
i... Ty dobře. Toto. Toto. Jaká čistá? Tak a teď já musím najít bedinku, ty vole. Jo, vlastně to máme tu bedinku ještě, že? Já si tady kurva lutuju. Já ji mám někde dole. Jaká je tady? Počkej. Než to projdu. Tady je nějaká hnedka v tom. V tom přívěsu na dvoře. Tak. A já jo mám kde si dole prej. Mám někde tady, ty jo. Tady je! Antrapy! Kurvano! A příště na nás neřvi, jo? Vy ti nic neudělali. Jo. Ještě někde mám bedinku, ale nevím kde. Kurva. To zase mám, ty vole. Co chceš? Chceš do bazénu, což normální, když je prase. Teďka ji napustil táta, seš normální? Já jo, mám tu bednu. Ne, teďka ne. Až to trošku jo, tady. A jen není vyčištěná pořádně. Už ho máme. Už ho máme. Ano, nešťar, ty jo. Aha. Toto nechcem. Aha, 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 aha. Lepše. Dobrý. Takže to vypadá, že to je všechno rozebraný, že? Tak jsme se takovým prdům nějak dali dokupy. Já furt slyším, že ten tam furt něco rozebírá. No. No jo, no. Já se žir si ho. Furt něco jedem. Nesmí zmrzlinu a nekibicuj. Furt něco. Tak. Tady jsou ještě knížky na vrchu. No, vše. Dobré. No, tak jo, ne. Tak, do mašinky dáme to. Tak. Dobré, pojedeme. Kde máme tradera? No tamhle, to je... Don't spend it all on one place, but if you do, make sure it's here. Jo, dvojkový, jo? Já mám ho. Povedlo se, jo. Jsi tam sám Marťas, jo, takže bacha. Kdyby tam něco naběhlo, tak se nedivíš. Tak jsem mrtvé, jo. I think I've got a job or I had a good feeling about it. Tak, can I order that? Good luck. No. Ty má hrně neser dneska. Zase mi někdo dotankoval motorku, no vy jste hodný.
To potřebujeme, to potřebujeme. Civil a military vest, aha, takže to je pecka, vole. To je pecka, to chceš. Co tady máme? Chemistry station. Night vision googles mám tady, chcete někdo? Co to je? Noční vidění, já to vemu. No, no, já chci. Co si chceš? Já si nechci noční vidění. Já to vemu, protože... No, tady mám ještě otevření speciální úkol čtverky, aha. Rokovníčku s Louis tou hlavní pětka, chcete někdo? Ne. Takže jej prodám. Jo, počkej, no, ty vole, já jsem to noční vidění taky dostal, ty vole. No, vidíš. Tak když tak... Kristy si ho veme určitě. A nebo Kristy, no. Já ho mám úplný. Jo, no tak vidíš, tak já to dám do toho, do skladu se tam dá to, jako oblečení, kdo pobere, kdo chce. Takže tu pětkou brokovnici nikdo nechcete? Ne, ne, ne. Dobrý, takže no. já ji prodám. No. Ale já si to Night Vision nechám u sebe. Robotic drone morale booster mod schematic jsem se naučil. A jinak už umím toho drona. Co tam jo? Za tím? Jo. No, tak abys ho naleveloval, tak musíš dávat do skillu robotic. A to je kde? Intellect. Robotic Inventor, mám dojem. A já jsem tam přinesl recept, takže se podívejte, jestli tam někde je, protože já jsem přinesl recept, já jsem měl dva. Jeden jsem přečetl, abych jsem měl. Jak se to jmenuje Robotic, jo? No, myslím, že Robotic. Toto jsou stuny, takže to bude určitě v intelektu Robotic Inventor. Určitě na to ty. Na to chce dát jeden bod a uvidíte, jestli hnedka děláte, jo, když teď uděláte jedničku, jo. Robotic drone mechanic mod umím, robotic drone armor plating mod umím. A kolikátku děláš robotika drona? Jedničku? Jsou jenom součástky, počkej, a robot, jo, tadyhle, jedničku. No, tak potom dej jeden bod v intelektu Robotic Inventor a jestli se ti tam objeví, že už děláš dvojku, tak potom musíš ten Robotic Inventor dát na full v intelektu. No to asi dávat nebudu, já nemám ani tolik bodů, ty vole, já si potřebuji rozhodit. Teď taky nemám levy. Vydále jste robotiky, no. To je na 5 levelů, ty vole. Kde zase je ten šašek? Tady jsem. Kde on zase je? Já mám dva body teďkon. Počkej, to je ten Miralese robotiky, jo? Ten dron. Počkej, já to hnedka zjistím, jo? Intellect Robotic Inventor. Je to v intelektu. No jo, kočičko, ale já to mám v češtině, víš, já to potřebuji česky. No, ten intelekt. Počkej, já to hnedka vyzkouším, já tam můžu dát bod. Je to hlava a... Druhej bod. Jo, je to ono, teď jsem dal ten svůj jeden bod do toho Robotic Inventor a už můžu dělat drony dvojky. Jo, musíte zvednout tam ten, kdo to chce teda dělat, tak Robotic Inventor intelektu. A tak ono stačí asi, když se to naučí jeden člověk, že jo? No, jeden, no. Já už jsem tam teda ten bot taky dal, ale... Hele, mám ještě jeden úkol, myslíte, že ho stihnem? Asi ne, co? Já jsem hlavně plný. Už jsme ještě plní. Nic. Tower. Teoreticky můžu 3. Kdyť, kde mám ten tower, vole? Tam. No, Kristi, takže když to budeš chtít dělat, jo,
Tak robotic inventor na full. A co se mám ještě naučit? Jako ten drum by asi špatný nebyl, protože ty si říkal, no, a ty, že on i léčí, viď? No, tam si dáš mod healing, tak ti to a dáš tam do něho dovnitř, to máš jako kdyby další batoh, do něho dáš obvazy a toto, a když máš málo HPček, tak on automaticky léčí potom, když máš ten mod healing. Víš? Tak ti to potom automaticky dodá HPčka. Pak je tam ještě mod třeba na armor, tak ten je dobrý, ten se tam na to taky dá, jo, že máš větší obranu. A pak je tam ještě nějaký mod, já nevím. Jestli na těžbu, já nevím, něco. Jsou tam různý mody, no. Já třeba robotic drone cargo. Cargo to je co? Storage capacity with modification. Zvyší ti to kapacitu, jo, takže ještě cargo mod, že? Kde se ti asi zvětší ten inventář a můžeš tam dávat víc věcí do toho dronu. Ten cargo mod já umím třeba, že? Tak umím armo mod. Ten dron to je pecka, no. To je fakt pecka. Pak budeme muset naznačit tady nějak to parkoviště, ty vole, pro ty motorky, kurva. Takže barvičky, ty pičo, výrobní recepty, aha. Kdo to tady, tak ty vole, no tak bordel. A bordel je všechny bedny plný, vole, no tak to jsem pičí, vole. Je tam jedna volna. No, tak to možná byla, protože tady to bylo plný. Tady je tolik papíru, vole. Já jsem nakonec tam s tím papírem je. Musí tě vzít ten samopal šestkové, jako hned tady rychle hned někdo zbalil, ty vole. Já ne, já ho nemám. Já nevím, já mám pětkovej, takže... A ty vole, jako tady hned někdo zbalil, ty vole. Tak to za. Člověk si něco odloží, ty vole, a... A je já ne, na mě nekýkajem čirkovej AKčko. A je to v ryti. Ty papíry už nejsou kam dávat. Ne? No, tak to vyhodíme. Počkej, já teďko mám u sebe papíry. Dívej, náboje, materiál pro náboje, no, a mám tady mrdu papíru. U sebe, takže to všechno vyhodíme. To piče s tím. Recepty. Všechno vyhodit. Tady karburátor nějaký nebo co? Zkusíme. Mě dopecu, jo, ty papíry, jo. Zkus to dřevo oddělat, no, z toho. Dej tu off a vyndej dřevo a zapít to znovu, jestli to pojede. Jdem. Jo, tak papíry jdou místo dřeva, hoši. Peci, je to dobrý. Pálíme papíry. Nedává to moc, ale tak jako a 25 minut. Tady máte zase už vanou. Jo. A jde do prdele, ale kupu za jedna. Tam jsou ty turety, jo, oni jsou doplněný benzín a i náboje, takže pohodě, ale kde jako je, to teda nevím. Tady u mě někde, já jsem v té zahradě, takže někde tady nahoře. Jo. Hehe.
strašně. A jenom teďko rychle stěru. Ty vole, já bych potřeboval lepší helmu, ty vole. Tak já nevím, no, a brnění nikdo nedělá, že? To bych chtěl potom třeba, aby to třeba dělal, nebo já nevím, kdo by jel hlavně v tom brnění, že? Protože... Potom výhoda, no. Nebo jedu. Takže se nelekejte. Jedu pro trošku dřeva. Ale těch 3/10 to vemu. Ať máme trošku dřeva. Už mám taky to noční vidění tam nasazený. No akorát, že je blbý, že se to ovládá všechno jedným tlačítkem, ty vole, funguje to jak na světlo, ty vole, tak na všechno, ty vole. To mají trošku nevychytané. Medík. Hele, já z těch stromů dostávám medík. No, to je... Mají trošku nevychytané. Steel máme a... Tlumič tady. A pár tlumičů udělaj, když přijde ostatně to. Kurva. Okay. Tak. Thank you.
A, no, to by stačilo, kolik máme. Já to jo, 6000, stačí. To je rýzný, prosím tě. Prosekaný. No, to chci vidět s těma to slekama do kolik. A trošku třeba zase a je to. A to je od Trumiče. Tak já musím teď počkat, protože já ten Trumič nemám kam dát. Tylko počkat, než najdu nějaký šeskový samopal, anebo šeskový, než nebo šeskový útočnou mapu. Víš zajímavé, kde ona má ty medy, vole. Všechny skinky, tady. Dobre, Baru, nahoře. Upití. Taky tu tam vždycky. Vždycky to tam hledám taky a ty. Má tam prostě bordel, holka, no. Já ti dám, že tam mám bordel. No, tady hledám mu to a rovnou tam naznačí mají ty sloupy další. Ať to nespadne. Ha, tady. Točky, vám. Jak je pití, tak dole hned v řadě. Porč, kde se rýk vidíme? Zlák, zlák. Raz, dva, tři, čtyři, pět, aha, on tam si měl. No. Love
To mi tam se sere, ty vole. Tam zase něco někdo mlátí to. Je 2 hodiny. Takže to tam bouchá nebo ne? Třeba už mám zase kameny jak na sránu.
Co, chceš tu rolu ještě dát do tu jednu? A tam to Kristi neměla oddělávat, tam jsou jenom framey, vole, nad tebou. Aha. Aha. Spadne nám barák. Ne, nespadne, já jenom, že jsem tam trošku... Ale to rozbijou, vole, mobky a jsou tady dole, je? No, tak mám tam dát ty ještě. Já s toho udělám drdy. Proční vidění je dobrý. Vidíš daleko. Jo, ten sloup můžeš, no, no, dát do betonu. Jo. To jsem tam udělal teď, ten krajní. A tím framing tam u toho skla, ne? Ten sloup ještě s tím framem jako rohovým to, jo, ale... Ale jinak... Počkej. Ne, vlastně ten sloup. Do piči, to je špatně. Ne, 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 počkej ještě chvíli. Raz, dva, tři, čtyři, no, tak to je špatně. Raz. 2, 3, 4, 5. Ne, špatně. Špatně. Ne, nedělej. Dobrý, já ti to nedělám. To je fakt špatně udělaný. Pak až udělám ten roh, tak pak to... Jo, dobrý, v pohodě. To dá dokupy. Raz, dva, tři, čtyři, no, to je špatně. Raz, dva, tři, čtyři, pět. To je krajní. Tady ty krajní framey potřebuji dát potom do prdele, no. To se potom musím s tím pohrát. Jo, ten jeden ještě musím sundat teda, jo. No, tady ty rohový. Aby to bylo jako na pět, že? Ale to potom počká, to počká teď. To teď nechej bejt, to já potom připravím. A jo, tadyhle by měl bejt ten sloup, jo? Ale nevím, počkej. Tady toto můžeš vybetonovat, počkej, já to tam dám zatím. Tak. Ježiši Maria, tam ještě jenom chybí, vole. Já právě koukám, říkám, že ti tam chybíš. Tak. Jo, no, ty se můžou vybetonovat. Raz, dva, tři. Jo.
Kde měl být ten strop? Jak je ta, jo? Co? Jak je ta koska, tak tam už by měl být ten. Já nevím, Kristi, já musím tadyhle od této strany to potom začít dělat, uvidím, jak to vyjde. Potom ty vrchní skla hlavně položí, jak to vytází s těma vrchníma sklama. Ok, já tam dohodám tam ten strop. Je tam ještě ty framey radši, ty vole, nebo mi škvíra a budou tam, vole, hned. Ten vršek tam dej framey dřevěný, vole, tak to v prdeli. Dobrý? No, tak, dobrý. Já přeš, no, tam musí nějak tak být, no. Uvidíme, jak to tam vyjde. Drojdek si dělá bednu s těma sklastem, ba. Ale ne, to si bude chtít, jak můžu rozhodnout. Vždyť to bude ledový, ty vole. Ale tam je ledový. Tak, dobrý. Je to čistý. No, ale si chtěli, že můžeš do bazénu. Potřebujeme pak natěžit uhlí, no. No, tak se přejdně dopavek a... Můžeš jít, Kristi, potom někam do reset zóny těžit uhlí, jo. To už je do světel, to vyhodíme. Jo, tady má ty řidítka, tak ty tam hodíme. Tam jsem udělala ty, měli by být. No, jo, ještě, no, jo, tady. No, to se potom vymění za ty, až budu. Tady máme skla, výborně. Další 50. Mám stělovky. Ankoli začínáme do prdele. Thank you.
Já. Skočím. No, Ondrej, tak ten už lítá venku. Je noc a lítá venku už. Blázen. Tady si jene, na stole. Zkus, aby si přišla, že máš rýmu, frérko. Nedávej to na to, na to teplo, ty varo. Ty jsi to tamhle na stůl. Je to jedno, ať se poserete, ale já s tebou sedět doma nebudu. Něco tady bouchlo. Asi nějaká mina. No, někde byl. Nějaký ten zombík skočil na minu. Šel po tobě a skočil na minu. Takový šuky ti dělají, veď, ty vole droňku. No. Tak když leze v zimě, v noci ven, tak ať se... A máš to. Tak, a máš to. Žádná lítost s tebou. Jo, jo. Můžeš si za to sám. V noci a spaleniští. No ty jsi ještě rozpálený. No, ještě rozpálený, no. Jasné. Jasný, ne. Jako bez urážky. Sorry, Simagor. Já se tam bojím jít přes den, ty vole, a on tam jde v noci, ty vole. Blázen. Je to rebel. Je to rebel, ano. Žádný je prostě to rebel, je to blázen. Oni holky spějí nebo co? Na to. Oni holky spějí. Co, no budeme co? Kaj, nechám doma zítra. A
ale tím pádem nechám ale i Nikolu, jako já zavolám do školky prostě, jak je to s tím výletem teda. Já bych chtěl být na ten výlet. No, ani nemluvte, já jsem taky nachcípaný, ty vole. Piče, je nějaká výleta, no. Jak bylo zima, vole, do toho tepla. Když ji nechám zejtá doma, tyhle, tak co s tou diádou, ty vole. Když jsem zase zavolám, že zase nemoc, tak nás pošel do prdele už, ty vole. A teď za to přece nemůžeš jako... No jo, jenže my už ji přijeli dáme po třetí, víš. Aj zle. A jako pro nás, pro mě, za mě by tam nechodila, jo, ale na to vyžaduje škola. No, tak no. Takže ono to je stejně úplně jako hovlu, co a diáda. Jaká diáda to, co? To je... jak se to jmenuje, co to je? To je něco na poruchu, pozornosti a takový ty věc. Jo, tohle to, mhm. Takže ona se hodně sklidnila, takže my tam stejně chodíme úplně... Naopak oni ji ještě chválí ve škole. Už je divný. Tohle i ta škola nějak začala bavit. Nikolo, uhni! Vidíš, že máma se potřebuje připravit doktorský věci do práce? To se zdravě, kolik ti přijde. Já jsem teďka zapal na to důchodu, to je zatrudný. No zatím asi to je nikdo. Uvidíme ráno. Ale jako, že Verunka spí, tak to už je to říct. Jo, ta starší, jo, vám spí. Mhm. Ona celý den pořádá. Tak to není dobrý. U ní je to divný. Že ona potřebuje chodit do školy, protože ji budou zkoušet příští týden, jestli ji pustí do druhé třídy nebo ne. Jo, my jsme to taky měli, tak. My jsme to měli teďka pušení do šestý. A kterou to psycholožku máte? Máme žádnou. Já už nemáš štý. No vidíš to? To je vole. Můžeš takhle, ty vole, hele, mám jedny trenky, ty vole, vždycky je v obar, každý týden, ty vole, a mám každý týden jiný. Ty vole. Mně by vyper ponožky, já už žádný nemám. Slyšíš? A mně by vyper ponožky. Jasný, no. Ty mi asi žerete, ty vole. Vždycky do špíny. Buď házím koupelně u pračky, nebo sem. Máme. Ty vole, to ztrácej porožky, ty vole, velký. Tak rozeberte pračku, žere vám i pračka. Asi. Porožky, to je tady boj, ty vole. Hele, to je všude stejný, u nás to samý. U nás se taky furt hledají ponožky. A nebo najdem ponožky, ale vždycky jenom jednu.
Ty máš žízen. Slyším dobře, že tam řve? Jako u nás? Jo. Nevím, taky jsem něco takového zaslechl, ale... Nevím, to jistě. Ne, nic neslyším, to jo. To... Dobré.
Nevím, počkej. Jo, můžem. Do baráku je normální, ty ona je noc, ty není. A mě nevím, proč si nerozsvítí noční osvětlení. Tak, já jdu rychle schalovat polivku. Schalovat polívku. Byla ta tureta, ta leží tadyhle dole, to je motorek. Thank you.
Až tak daleko? A jo. Co? Kud dál? Počkej, kde jsi? Za hrou? Já jsem v tom druhém městě, no. Tak je druhý obchodník. Jo, já to kumulací brokovnici umím. Ale jenom pětkovou. Tam to udělalo boom. Ty vole, to tam odstřeluješ, nebo co, Droidku, ty vole?
Já? Ne, vůbec. Pizza. Maličko jenom, jenom maličko. Jenom maličko. Pálí to tam jak steklej. Ty hajzle! Ale... Jaká drzá, ne? Oprsklý, ty volek. Nádražní vrabci, ty vole. Čudík. Kotáňu to tady. Ale... Ty to podpaží nebo ne? Leči, viď. Co? Třeba taky venku v tom bazeně. Není ledová. Co? No. Ona je blázen, ty vole. No, ona už se koupe, ty vole. Mě, mě trefí, ty ve takový zimě, ty. Už se teprve se napustil bazen, není to vyhřátý, ty. Je tady. Co bylo? Tady bude ptáček, já ho tam slyším. A červená barvička. Tu jednu potřebuju. Skoč tam, ty debile! Tady byli vedny. Tam jsou. Tak, bedínku, kde já ji mám, někde dole.
Takže někde v tomto patře. A, dobře. Přihořívat. Jo, tady! Kde tady mám? Ona bude bezdiskovaná, ta svině tady. Určitě. Tady je ta svině, ty vole, já ji neviděl. Ty vole, já už zase nemám metu u sebe, ty vole. Paničku, už prvíme paničku. Prvíme paničku. Jo, prvíme jí. Ty jo, slovo, musí má fízu. Bolí ti oška. O, oška tě bolí. Čáreno, padej. Congratulations. I can make my payment to the Duke now. Brighten my day. Well, that's a good one.
Jít? No, mě ho mám odhodil, ty vole. Já? Já jsem vyminul. Zajímavý. Už je to štyrkové, jo? Už je to štyrkové, jo? Tak... Sakra. Co to je? Tak, se podíváme, jak jsme na tom inventářem, já se musím vyprázdnit. Růžová je nejlepší. Dojďku, nemáš u sebe náhodou med? Náhodou ne. Náhodou ne. Nechceš pivo? Pivo mi nepomůže. Pivo mi nepomůže na to. Pivo ne. Ne. Jo, no proto. Ta infekce, no, to je... To je směrná, no. Jde strašně rychle nahoru. Tak dojedz domů, tady medu je do. Sakra. A tak, že to tam propadá. Jdeš dole? Jo. Fejde emitá.
Tady jsi byl? Jo, tady jsme to vybrali. Asi jo. Ty vole, svině rychlá. Kde seš, kde jsem? A? Ty vás asi tě lek, ty vole, se tě potom vystřílel. Dobrý ty vole. Dvojí chat. To kopne. Říkám, že mi to kopne. Lehni! Mám těch barev tam, ty vole. Někde tady, ty. Někde tady. Co je česný? Tu červenou nech na pokoji. Potřebuji ještě jednu. Smazat. Jako Kajzie? Jo, jo tam nebude. Vůbec nevím. Tady je schovaná. Tady, vítá. Já jí mám v tomhle patře, ale já už nemůžu vejš. To není moje tohleto. Ne? Tak. Já jí mám tady v tom patře a mám jí 15 metrů od sebe. Ty hajzle! Já si najdu bednu skrýnou.
To se ještě tkáčku. Zůstala vám ta, jo. A tady tahle? Někde něco musí být. Já jsem nějakou našel. Vedinku už mám. Jo? Aha, dobře. Jo. Ale teď tady musí být ještě někde, jak jsem já něco, protože tady to není vyutovaný. Je tady něco. Vidím. Kudy tudy náru? Tady to vypadá... Bude spíš... Podle mě to bude spíš někde dole. A tady už jsme taky byli.
vidí nějaký ty vole jeden ten, ty vole. Ne, nebyli jsme tady. Tak pojď. Teď dolezeš. Hašel. O to bylo. Jak jsi, kde byli nahoře, jo? Jo, a střeše úplně. Já jsem nenašel nikde vchod na tu střechu. Jo, ty jsi tady udělal. Jo, jasné. Já nikdy vchod, tak se ho udělám. Teď kurma dolů. Kam jsem to zase vlez? Nová palice. Vypadni tady odsaď už, ty vole, jsi tady dvě hodiny. The name's wow. Jenny. Didn't think you had it in you. Call me Dr. Good job. Military board? What? I just knew you'd find something you like. Don't spend it all in one place. But if you do, make sure it's here.
Vlastní obušek 4. Jsem tu. Jo. Se dám cíko a budu končit. A asi taky dneska odpočinu. I hope you get feeling better. Proč to má, proč to má zase? Za dvě minutky. To stíhnu. Thanks for letting me take care of you. And tell your friends. Někteří z vás mě možná neznají. Nejsem celebrita. Nestojí za mnou žádná strana, hnutí ani organizace. Jsem ekonomka, bývalá vysoká. Ale už dala jméno, ne? Remember me if you need medical supplies. Ano. Drop. Tak se vrátíme 300 metrů. Co jdeš pro něj, jo? No, pro ten 300 metrů. Šup, šup. Padej. Tak, konečně jsem zpět, tyvo. 12 hodin, vle. Du.
Up. Ježíš Maria, zrovna ty. Ty kobzo jedna pitomá. Ty vole. Dobrý, mezi turety vola je vyřízená. Mezi turety a je to. Ale já tam volím dnes. Volíš jo, do práce jo. Tak jo, jo, jo. Tak se mějte. Ale čau čau, jo. Ať ti to uteče. Ty pičo, nestřelím do toho ještě. A jo. Je za chvilku taky. No jasně, ty máš už noční je dneska. Bohužel. Dělá se mi špatně, nemůžu přijít. Aha, je plný, proto tam nejde. Jo no. Tady jde 2,8 km.